ještě neví, že by se nemělo trestat smrtí, budou vidět, uvidí ho na vlastní oči, nebo možná na vlastní oči ne, ale budou v té společnosti, kde se v tom mluví, když ono ho zabít, ono ho zabít. Co to tady je za bordel? Já půjdu vedle. A navíc jsem jako občana ten výkon trestu smrti mě může pohoršovat. A teď jsem a obrátím se na soud. Mě to pohoršuje, já jsem proti trestu smrti. Tak. A dokud se to pozvolá, může fakt přejít, že těch obcí s trestem smrti bude 10, 8, 4, 1, a ti největší troubové zůstanou v té poslední, až se tam vyvraždí navzájem. Budou dva a potříznou se navzájem. Jo, takže ale s tím, co jsem říkal, jo, ta justiční omyl v tomto případě se myslí teda motivoval, takže nějaká ta setrvačnost, jo, a to ostýnou. Takže je to třeba zdůraznit, že DSO je založený na tom, že nade vše povyšuje toho jednotlivce a o společnosti nechce nic slyšet, nebo ta bez jednotlivců neexistuje. Ta nemá reálnou existenci. To je třeba vidět. Co tam bude? Já jsem volal ten jasný postoj a to je o filozofii slobody napísané, že člověk vychádza z prírody, ale ta príroda sa potom postupne dostáva do něho. A tento proces tu nie je zohľadnený, a to platí aj pre spoločnosť, že čo sa vlastne deje z hľadiska vývojového človeka. Víte, ale paradox, když neposledujete na věcičku, já víte, co je paradox, že v téhle společnosti, kde trest smrti je zakázat, a já s tím souhlasím, když není možnost volby, tak přeci jenom, když dáváte ty různý hlasování o tom, kdo by byl pro zavedení trestu smrti, tak to téměř vždy bývá ta poloviční většina. A bohužel se většinou výrazně zmenšuje. A tenhle systém si myslím, že efektivněji zajistí to, že se to bude zmenšovat. Protože to umožní ten proces toho, že ten člověk opravdu bude vidět, ono fakt zabil. No to je hrůž. Já vás rozumím, já to nechápem vašu myšlenkovou postupnost, ale dnešní systém navyšování veřejného mínění dá tím, že se nám tady vrazí podpůrují normálně volně na svobodě. Ten systém nikomu nebrání se rozhodnout správně, totiž to je to, no, ale umožňuje mi rozhodnout se nesprávně, to znamená, že mi nechává moji svobodnou. Tak. To by to celé. Já mám jednu nesrovnalost, že jednotlivec má mít větší důležitost než celé. Řekněme příklad, bude mít člověk na svém pozemku pramen a rozhodne se, že ten pramen použije na svůj bazén, kde se koupat. Přitom ten pramen bude jediným zdrojem pitné vody pro všechny. Když se počítá, že jednotlivec má být na to. Pozor, jak ten pramen vznikl? Když už měl ten pozemek, nebo to je důležitý, protože ten pramen vyskytl, až já tam bydlím, jo? Pak jaké zdroj pitné vody měli předtím, jo? Musíte dávat reálný příklady. No, přichází možnost, se tam nechám ty druhé hodnoty přísně. Ale než tam ten můj pramen, víte, co byli předtím? Tam se dostáváme k nám, kdy my říkáme, že nic, co člověk nevytvoří, nemůže činit s soukromým vlastnictvím. A tam se dostaneme, to je základ. Samozřejmě, když ten pramen teda někomu vytrýsne, obec ho tam nenechá bydlet, když je tam pramen, tak ho tam nenechá postavit si jeho barák, to je prostě nesmysl. Čili musel být tam vytrýsnout později ten pramen, jo. Ale fakt to není jediný zdroj pitné vody, no. Pak je to otázka, jak se k tomu postaví občan. No, vy vybíráte jednu možnost, která vyhovuje tomu řešení, takže si vezě teraz podľahneme vždy nejakým, my sa musíme zaberať tomu otázku, ktorú ten človek položil. Ten příklad musí být reálný. On je reálný. Když se tam ten pramen objevil. No tak má ho tam odedávna, tekla kolem řeka, čistá, řeka vyschla, řeka už není, a tak co teď má tam vůbec dělat? Ne, otázka, jak bylo otázku takovou, jo. Ten, kdo má dům na pramení, postavil tam ten dům dřív, než se tam objevil pramen, nebo až ten pramen vytrýskl, až tam stavil. Dřív postavil ten dům. No pak se divím té obci, že mu pronajala pozemek s pramenem. Ale to nebylo, když tam potom s čistou pramenitou vodou. Ale se na zákoníče ustanoví, že budeme mít zákon, a jestli tam někdo postaví dům a potom dodatečně no, není možné, protože se najde pramen, tak řekneme, že ten pramen bude obecný. Pramen je přírodní zdroj, nikoli pozemek. Už je ta obec tady na jak chce. Jde o to, že ten pramen je přírodní zdroj a pro přírodní zdroje platí jiné ustanovení než pro pronajímání pozemku. Přírodní zdroj musí pronajat zvlášť
Vy ste povedal, keď by povedal, že až dom bol postavený predtým. To je blbá Jakby ta obec, ale teraz postaví barák někomu na jediný zdroj pitné vody, co to může toto, čo si teraz urobili, je teoretické, úplne teoretické. Lebo ten pán povedal, toto je príklad. A my sa máme zaujať týmto príkladom. To znamená, je tam prameň, je tam ten dom a obec je sprostá, musíme rátať. A teraz ani to není možné, protože ta obec mu řekne, ale tady tam si postavit dům, ale je tam přírodní zdroj, na ten se to právě vztahuje. Tečka. Obecním tím, že zájmy obce jsou důležitější než zájmy jednotlivce. No není to tak, obec jenom dává dispoziční právo. Ne, samozřejmě, že v té obci to dispoziční právo dává jako pod názvem obec, ale obec jsou občané, nebo nějaké abstraktní, to jsou občané. Čili kdokoliv, když je tam prámen, že Beturu nesmí být pronajatý. ale k skutkový stav on povedal, že je taký, že je tam prameň, je tam ten dom. A je tam súkromná osoba. Musíme z tohto víc. Taký je stav. Jestliže to jediné, co odmíní mě to poškoduje, já mám právo veta, tak ho zvetuju a je problém. Ale potom poškodím toho občana. Nepoškodím ho. On nesmí poškodit mě. Mě nesmí zastavit Tady musí být zákon, který předem stanovuje, jestli tam najdeme vodu, která má všeobecný význam. Tak ten majitel toho pozemku je